Dobrý den, já bych hlavně chtěl poděkovat Benjaminu Krasovi za to, že tady tak hezky ukázal, že existují společnosti, které jsou založeny na úplně jiných hodnotových žebříčcích, než je ta naše. To je totiž hrozně velký problém vysvětlit lidem, že náš svět není ten jediný a že to všechno nestojí úplně stejně. Chtěl bych se teď trošku zaměřit na umíření muslimy, protože my jsme tu slyšeli jako v podstatě radikály, extremisty, právě v podstatě. Z mýho pohledu je v podstatě mnohem nebezpečnější právě ta skupina těch takzvaných uměněných muslimů, právě proto, že s nima kolaborují vlastně politici. A já bych jenom tak jako ukázkově to, co nám vlastně hrozí pod ním, tak na jedné schůzce Islám v České republice nechceme, jsme se u baru setkali tři křesťané, žid a já jako ateista. Něco podobného není v mnoha zemích na světě možný. To přinejmenším ne, kde je nějaký celé odsouzenců k smrti. To, proč je něco takového možné u nás, je to, že máme něco společného. A to je respekt k lidským právům. Protože my je vlastně ani pořádně neznáme. My je máme prostě tak zažitý, že je ani nevnímáme a považujeme za samozřejmost. Ale ten problém samozřejmě je, že kdykoliv my potom slyšíme spojení islám a lidská práva, tak dohromady se dá čekat, že dostaneme nějakou hrozivou dávku politické demagogie. Samozřejmě já jako ateista mám tyhle věci rád, protože já jsem hrozně rád, když mi zbraně nabízejí mý protivníci, takže se rád chápu takovýchto příležitostí. Myslím si, že jednou z cest je prostě víc propagovat, co to lidská práva vlastně jsou. Že lidská práva nemají jenom muslimové k vyznávání své víry a že máme taky my. Jo. Že bychom si tyhle věci měli přečíst. Já sám jsem si těsně předtím, než jsem sem šel, přečet znova listinu základních práv a svobod a úmluvu o lidských právech, což teda u listiny základních práv a svobod mě trošku překvapilo, jak je různě vykládána tedy našimi právníky, s nimi experty na právo, že to zdaleka není tak závazný dokument, jak jsem se domníval. Ale jde o to, že ta, když si to přeberete úplně do detailu, tak zjistíte, že to vlastně smlouva o neútočení. Jo? Že to je prostě o tom, za co člověk nesmí být postižen. Člověk jako jednotlivec, ne skupina, ne nějaký náboženství. Člověk jako jednotlivec. A je tam taky jasně vymezeno, kde je ta hranice, kam až sahá jeho svoboda. Konkrétně v listině základních práv a svobod je to v bodě 3, v článku 3. Nikomu nesmí být způsobena výmana právě pro uplatňování jeho základních práv a svobod. To znamená ne od státu, nebo nejen od státu, nebo od nějaké organizace, ani od nikoho vám nesmí být způsobena taková újma. Samozřejmě, když si přeberete, co vlastně, která lidská práva vlastně islám porušuje, tak jenom abych necitoval jenom listinu základních práv a svobod, která je teda česká, něco podobného má ve svých zákonech samozřejmě skoro každá země v Evropě. Myslím, že jsou tam dvě výjimky. Jo, v principu, když si je přeberete od začátku, od práva na život až po zákaz diskriminace, tak to už je naprosto všechny. Jo, podle mě jedno z velkých témat, kterého by se měla pomohla chopit, jako iniciativa Islám v České republice nechce, by měla být propaganda lidských práv. Protože tímhle s tím bychom dokázali opravdu jim vzít prostě ten klacek z ruky. Jo. Pokud si dokážeme vynutit tu svobodu, kterou máme v zákonech a kterou většina států má v zákonech, tak to prostě pro islám nebude místo. No samozřejmě všechno jsou to nějaký právní formulace, to znamená, že časem budou určitě nahrazený nějakou jinou právní formulací. Ale já bych byl dost nerad, kdyby časem nahradil tuhle tu listinu text Kahirské deklarace. Děkuji za pozornost. Děkuji.